Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle, vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Právě sledujete zprávy na televizi FilmPro. Ukážeme vám v nich to nejzajímavější, co se v regionu od Plzně jihu až po Šumavu událo. Začneme v Železné Rudě. Tam se podíváme na slavnostní kácení Májky. Představíme vám taneční skupinu Hanka z Domažlic a také obranu pro seniory. V Klatovech proběhl den integrovaného záchranného systému. Hudebníci z Německa a Čech zahráli na koncertu Nových přátelství. Revizor zavítal do Klatovského divadla. Žáci ze škol v Kolinci a ve Velharticích vyrazili na setkání do Německa. V domově pro osoby se zdravotním postižením v Bystřici nad Úhlavou uspořádali sportovní den. 100 let od odhalení pomníku T.G. Masaryka a padlých vojáků v první světové válce si připomněli v Měcholupech u Břeclavi. Klatovy prošel další ročník Avon pochodu. V rámci této akce zaspíval David Dale. Hasiči a další záchranné složky se sjeli k bývalému hotelu Rixy na Špičáku. Ve filmu týdne jsme si pro vás připravili první část představení Lucerna v nastudování sušických divadelních ochotníků. Tak tedy nepojedete? Ne. Nebudete vítat? Ne. Ha, ale tu, ta holčina, ta půjde za družici. Tady se nemůžete ohánět žádným právem. Ale... Je to sirota a patří vrchnosti. Není z tohoto panství. Ha, ha, ale proto ještě není jejich. Ustrojíš se a přijdeš. To se načekáte. A i kdyby chtěla jít, nenechal bych ji. Furianta, nehraj si na zemana. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Dobrý den, vážení diváci, rád bych vás pozval ke sledování dalšího dílu našeho seriálu Ve stínu Černé věže aneb Putování kolem Klatov. Tento díl zaměříme na městské opevnění, kdy si popíšeme jeho historický vývoj a podíváme se na jeho pozůstatky. Postupně si je v tomto dílu projdeme. Díl budeme vysílat vždy po zpravodajském bloku od středy do neděle. Budu se těšit při jeho sledování na setkání s vámi. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Hostem v limuzíně bude tentokrát hitmaker Michal David. Já mu děkuju za pozvání a na limuzínu se vždycky těším a doufám, že se příště přijdu a tentokrát bez auta. Pak podívejte se, co tady mají. Ahoj! Ve filmu z archivu si připomeneme ničivé povodně, které zasáhly náš region před 10 lety. Malý potůček, který teče od obce Klenové, nabral na síle a zcela zničil most. Silnice vedoucí do Týnce se tak stala neprůjezdnou. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi FilmPro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.